Dobrý večer, vážení přátelé. Jak jistě víte, dnešním hostem je milý host Lenka Procházková. Já myslím, že to hovoří za vše. Lenko, vítej tady opět o čase u nás ve Svobodném rádiu ve studiu Beta. Dobrý večer, milá rodino. Tak dnešní název je povídání o Krymu a nenávisti. O tom, jak jsi se cítila v Krymu, se budeme povídat, co jsi tam zažila. Mě by spíš zajímal tvůj názor na to, protože já jsem z toho byl úplně perplex, že dokonce ukrajinská strana, ministerstvo zahraničí, podala oficiální notu našemu ministerstvu zahraničí, panu Petříčkovi, nebo spíš Pochemu, aby zakročilo, že česká delegace si dovolila jet na anektovaný, okupovaný Krym. Jak jsi to vnímala? Víš o tom, že jsi stěžovali v době, kdy jste tam byli? Takhle, mně naštěstí nešel mobil, protože tam má jinou mobilní síť a každý si musel koupit novou SIM kartu a já jsem to neudělala, protože jsem si říkala, že 9 dní bez telefonu je docela, budík mi fungoval, takže jsem ten mobil nepotřebovala, takže teprve potom na území za Kerčským mostem, kde už je jiná mobilní síť, mě začaly naskakovat ty SMSky. V Ruské federaci. Ano, SMSky těch novinářů, kteří se nemohli dovolat, a to televize Prima a Česká televize a potom nějaký novinář z deníku N. A, no, pozor na ně. Ano, a já jsem to nebrala. A teprve, když jsem byla v Praze, tak volalo neznámé číslo novinář z deníku N, který začal říkat, že by chtěl vědět, kdo nám to platil, a já jsem řekla, vy jste kdo? A on řekl nějaké jméno, jo, které si nepamatuju, a řekl, já jsem z deníku N. A já jsem řekla, a deník nenávisti, s váma nekolaboruju, a položila jsem to. Pak ještě přišlo od něj asi 4 SMSky s těma otázkama, kdo vám to platil. A měla jsem chvilku takové nutkání mu napsat. Platil mi to Putin a bydlela jsem na jeho dáče. Ale pak jsem si říkala, no, že on asi nerozumí humoru, tak jsem to nechala být. No a pak už mlčili. Oni totiž zjistili, že tam jsme, protože my jsme asi 3. den našeho pobytu v Sevastopolu udělali takovou demonstraci kvůli maršálu Koněvovi. A tam přímo je tam. Přímo v Sevastopolu, Sevastopol město hrdina, nádherné město, to ještě pak povím. A tam je velký památník na počest těch padlých, kteří bránili město v době vlastenecké války. A před tím památníkem, kde stále hoří věčný oheň a chodí tam námořníci a pokládají věnce a tak, tak tam jsme se seřadili dopoledne, bylo krásný den, sluníčko, pěkně jsme se oblékli, pánové měli obleky, já jsem měla dlouhé šaty slavnostní a vymysleli jsme si den předtím takový transparent. Ti, kdo urážejí hrdiny, vítěze války minulé, ponoukají válku novou. A ono v ruštině to ještě se rýmovalo navíc, takže to vypadalo pěkně. Drželi jsme to každý jedno slovo, aby jsme se tam vešli, kdo se nevešel, tak aspoň fotil. No a přijela samozřejmě ruská televize. A když jsme teda skončili tuhle tichou demonstraci, tak oni se nás ptali, o co jde, tak každý jsme řekli své. A já jsem řekla, že v našem národě v poslední době probíhá boj o duše mladých lidí a o přeprogramování historické paměti a že si myslím, že národ, který zapomene na vděčnost k těm, kteří zabránili jeho de facto likvidaci, ztrácí charakter, ale že doufám, že dokud my budeme žít jako naše generace, tak nedopustíme, aby z našich dětí se stali duševní bezdomovci. A pak jsem ještě říkala dál, odpovídala na otázky a tak dále. A ono to pak bylo na celoplošném ruském kanále, první kanál, takže se nám stalo, že si zjistili ty novináři, protože si to zavolali,
náš program a když jsme třeba přijeli do Jalty, tak už čekali s kamerama a zase otázky a takže jsme se stali docela populárními. No a samozřejmě Česká televize to zjistila. Takže z toho pak plynulo to, že ukrajinský velvyslanec v České republice, jehož jméno nevím, si stěžoval ministrovi zahraničí, že Češi provokují a že porušujeme ukrajinské zákony svým na okupované. No a samozřejmě to není pravda, protože my jsme byli na území Ruska. Takže i ten ministr odpověděl, jsme žádné zákony neporušili, ale varoval české občany, aby nejezdili na Krym, že to je nebezpečné. Tak v tuto chvíli bych chtěla vyvrátit toto varování. Pana Petříčka tady, jo? Pana Petříčka, není to vůbec nebezpečná oblast. Naopak, je tam nesmírně bezpečno, dokonce i noční procházky po ulicích Sevastopolu nebo Jalty i jinde. Nic nehrozí člověku, naopak jsem tam měla pocit daleko většího bezpečí než v Praze, kdy se bojím v noci vracet z nějaké akce tramvají sama. Takže policistů je tam pramálo, není to žádný policejní stát, jediný policisté, které jsme potkali, byli dopraváci na silnicích. No, my jsme tam byli 9 dnů, a bylo to nesmírně intenzivní, protože to byl vlastně takový poznávací zájezd. Bylo nás 17, zhruba polovinu tvořili podnikatelé čeští, kteří tam někteří byli z hospodářské komory a kteří tam jeli jako takový první vlaštovky zmapovat situaci, terén, zjistit, udělat si kontakty s místní administrativou a případně získat nějaké návrhy a přivést to domů a zvážit tu spolupráci, protože Krym je momentálně prožívá takovou zvláštní sezonu. Je to země ve výstavbě, protože tam byly zastaralá infrastruktura, staví se třeba nové letiště, je v tom hlavním městě v Simferopolu nádherné. To, my jsme bohužel přiletěli v noci z té Moskvy, takže jsem neviděla. Oni mají prosklenou střechu, takovou, vypadá jako mořská vlna, která se zastavila. Jo. A ve dne, když svítí slunce, tak ty paprsky vytváří nějaké efekty barevné na té podlaze, protože tam jsou nějaké vychytávky, kachle a tak, ale v noci to nefunguje, takže to jsem neviděla. A zpátky jsme pak jeli jinudy, takže to nemůžu potvrdit, ale to letiště je nádherné. Dokonce nám ani nekontrolovali pasy po příletu. Protože už jsme byli v Moskvě kontrolovaní, takže oni tam nebuzerujou zbytečně. Protože těch turistů a cizinců obecně je tam v této chvíli poměrně málo. Jednak už byl začátek září, takže trošičku, tam je sice sezóna ještě celé září, ale trošku po sezóně z hlediska teda středoevropana a jednak ti lidé nemají ty informace, že tam je bezpečno, že tam je nádherně, lidé přívětiví, ubytování velmi dobré. My jsme bydleli ve 3 různých hotelích, protože jsme se pohybovali. Ty ceny byly přibližně stejné, takže 2-lůžkový pokoj na naše peníze asi 900 korun. Snídaně zvlášť se platí, ovšem nádherné snídaně, jako od babičky. Tak jsem znova jsem jedla kaše, mohla jsem si vybrat pohánkovou, kukuřičnou nebo krupicovou, pak byly lívanečky s kysanou smetanou, oni mají výbornou teda smetanu a mléko a vůbec jogurty. Taková chuť, kterou jsem kdysi znala a pak... A už ji tady neznám. Už ji tady neznám, protože to všechno mně připadá stejné. Pak tam měli různé amolety a no, lívance, takže jsme se trošku jako zhejčkali, ale přes den jsem jedla hlavně ryby, protože já vždycky, když jsem u moře, tak si užívám, já mám ráda ryby a zvlášť jsou čerstvé, takže ryby, rybí polévky výborné, různé druhy, jednak ty husté a jednak ta ucha, což je průzračné, ale plavou v tom různé mořské dary. Takže, no ale co pak jídlo, že? Ale nádherné byly tam místa. To poznámka. Já mám taky rád ryby, ale víš, který? No, který sardinky.
Cože? Který chrochtají. Ano, to... to je takový židovská odpověď trošku, že jo? Ano. No, takže my jsme přiletěli, to bylo velmi zajímavé, všechny ty cesty. Letěli jsme z Ruzině do Moskvy, ale na letiště, které se jmenuje Žukovský. A tam jsme měli připravený mikrobus, taxik, a tím jsme jeli na další letiště, který se jmenuje Domodědovo, to je veliké letiště nové. A odtamtud pak jsme letěli do toho Simferopolu, jenomže oni ty letadla dost navazovali časově. A abychom to stihli, ten přestup, tak ten taxikář byl předem připraven a on si připravil trasu, že tu metropoli, tu Moskvu objížděl jako zvenčí, abychom nejeli přes ten zacpaný, zácpy, přes to centrum. Takže chvílema jsem měla pocit, že se spletl, protože jsme jeli mezi polema a tak, ale stihli jsme to. No a pak dalším letadlem už do toho Simferopolu, kam jsme přiletěli za tmy, už ubytovali jsme se v nějakém hotelu, ten se jmenoval Vídeň, byl stylový, pěkný, ale moc jsme si ho neužili, protože jsem se dostala do postele v jednu a vstávali jsme v 8, protože v 9 jsme vyjížděli po snídani už do toho Sevastopolu. A takže jsme jeli z toho vnitrozemí k tomu moři a po cestě jsem viděla, jak tam staví ty silnice, jak sankce asi nefungují, protože ty bagry a jeřáby měly ty světové značky. Jsem si říkala, no tak vydá. No ale to vnitrozemí toho Krymu je trošku suché, tam je málo vody. Ano. Což je teda výzva pro chytré české hlavy, že? Když umí zavlažit Saharu, jak nedávno psali, tak proč by se nemohli postarat o Krym. No ale jak se blížíte k tomu pobřeží, tak samozřejmě už začíná úrodná půda, stromy, pole, černozem, nové domy, teď se tam staví. Některé pozemky jsou jenom ohražené, protože to je jako pro budoucí podnikatelský záměr. Přijeli jsme do Sevastopolu, což je město hrdina, všude je to napsané a je to pravda. A my jsme nechtěli odpočívat, takže ještě s těma kuframa v autobuse jsme vystoupili na tom hlavním náměstí, kde je socha toho známého admirála Nachimova, který v krymské válce bránil Sevastopol. A tak jsme šli na objížďku lodí do zátoky, kde nám ukazovala ta průvodkyně místo, kde byl vjezd do té zátoky a tenhle ten admirál tam nechal potopit ty válečné lodě, aby zabránil vplutí No, a což se podařilo, ale nicméně ta válka nedopadla dobře. No takže to byl první takový velký zážitek. Teprve pak jsme se ubytovali a šli jsme na procházku a měli jsme úžasnou průvodkyni, s kterou jsem se skamarádila a ta se jmenuje Galina. A jí fascinovalo, že nemusíme mít překladatele. Že ona mluvila pěkně, pěknou ruštinou a člověk přece jenom v tom mozku to má zasunuté. Navíc v posledních letech poslouchám občas ruské filmy, jenom abych si procvičila tu ruštinu nebo zpravodajství. Takže nám vyprávěla o tom městě a dělala to s takovou vervou. A to byla starší dáma. Ona byla... My už jsme byli unavení, ona ne. Objednala nám takový pozdní oběd, protože chybně nás odhadla, prostě vzala nás do české pivnice. My jedeme na Krym kvůli rybám, že jo, a skončíme jmenovalo se to pivnice Český sládek. A teď jsme tam si dali teda to pivo. Oni to opravdu tam vyráběli, to pivo, to bylo vidět, že jo, že to tam vaří. Ale to pivo, Marek Obrtel říkal, no, potřebovali by opravdu českého sládka, protože mu to připadalo řídka. Já nejsem pivář, já piju víno, ale ochutnala jsem, no tak mě to připadalo docela dobré. Ale to jídlo nebylo levné, bylo teda chutné a příště už jsme se vyhýbali restauracím a obědvali nebo večeřili jsme v takových jídelnách lidových, kterým oni říkají stalovna, jako jídelna.
A tam je to jako třeba v IKEA, ten bufet s táckem a jdete a můžeš si vybrat z 10 teplých jídel a saláty a tohle a vidíš to, rovnou ti to nandá. A je to za chvilku, je to čisté, velice pěkné a levné, relativně levné. Potraviny jsou tam v oporech asi jako u nás. Ryby jsou levnější, cigára jsou levnější, to mě zaujalo, cigarety. Asi o třetinu. Káva je tam levnější v obchodě. Ale i v těch bistrech. Jo, tam stojí espresso tak 45-50 rublů děleno třema, takže to vlastně není drahé. No jinak ovoce všeho druhu, protože tam to všechno mají, ale benzín je tam levný. Ten stojí asi 17 korun samozřejmě. A prej tam mají levný nájmy, protože já jsem tam během té doby vždycky, když někdo slyšel, že si povídáme mezi sebou, tak přišel a ptal se, jestli kdo jsme, a vždycky byla velká radost, že jsme Češi. Jeden pán říkal, já jsem Selek, že jste Poláci. Ano, tak tam, Poláci, tam je... Poláci nemají Rusy všeobecně, je to známý. A oni to ví. Je to opačně, no, je to teda jako obapolné. Takže všichni byli rádi a ptali se odkud. Dokonce někteří lidi říkali, že byli v Praze. Nevypadali na to, že jako okupanti, protože byli mladší, takže to bylo takové jako překvapivé, jo? Protože člověk, který přiletí dvěma letadlama a pak jede 3 hodiny autem někam daleko a teď potkává lidi, kteří znají jeho zem, která je malá, tak vás to trochu dojme. V každém případě... Mě zajímala jedna věc ještě, Lenko. Česká republika je součástí NATO. Naši vojáci okupují nebo podílejí se na okupaci Afghánistánu. Máme celkem 12 misí, i když některé mise jsou jenom pozorovatelské. Nicméně máme vojáky v Pobaltí, v Africe, v Kosovu. Ruský premiér, teda ministr zahraničí Lavrov, prohlásil, že všechny země NATO jsou potenciální nepřítel Ruské federace. No to je logické. Je to logické. A mě by zajímalo, jak se právě po tom, co slyším, co říkáš, dívají na Čechy ti Krymané, nebo ti Rusové z Krymu. Oni nás brali jako první vlaštovky, oni nás nebrali jako turisty. Třeba na pláži jedné se mě ptal kluk, když jsme čekali na, tam se převlíká v takových budkách legračních a on zase jako odkaď jsem, a když jsem mu to řekla, tak dal palec nahoru a říkal, vy jste malatci a tohle. Já jsem říkala, hele, příští rok nás tady bude víc. Já o tom napíšu reportáž a ty lidi přijedou. A on kejval a říkal, oni si nás bojejí. A jsem říkala, no ne všichni, ne všichni. Kdo má mozek v hlavě, tak tomu rozumí. No, úžasný zážitek byl, byli jsme na Balaklavě, to je zátoka, o které psal už Homer v Odyseji. Tam, on tam popisuje, že tam jsou dvě skály, které jsou pohyblivé, a Odysseus, aby se dostal do té zátoky, která je opravdu úzká a malá a je krytá těma skalama, takže z širého moře tam není vidět ani, že pustil holubici a ona prolítla a zrušila kouzlo a pak proplul Odysseus. Tak to je antická báje, že? Nebo legenda. Epos. Ve filmu to odstrkovali besly. No. A teďko po druhé světové válce, když byla Hirošima, Nagasaki, tak hledali, ruská armáda hledala místo, kde by měla utajenou základnu, kde by mohla opravovat ponorky. A právě volba padla na tu Balaklavu, kde oni vybudovali ve skále obrovské, která je asi, já nevím, 120 metrů vysoká, tak ji celou provrtali. A tam byly jednak suché doky, kde ty ponorky opravili, a jednak tam byl takový kanál vodní, kudy z jedné strany výjížděli dovnitř a pak výjížděli rovnou do Širého moře, takže nebyli vidět. A bylo to míněno i jako protiatomový kryt, samozřejmě. A my jsme tam byli asi hodinu a půl, protože... Přímo vevnitř? Vevnitř, teď je to muzeum. Aha. A je to znamená, že už tam není ta základna. Není, ale je to tam zařízený tak, že tam jsou i figuríny a jsou tam jednak makety těch ponorek, ale pak jsou tam i třeba první ponorky takový pro jednu osobu a celý je to je úplně
jako ve filmu od Verna, nebo, nebo v příběhu. A, takže pánové furt fotili a furt se vyptávali a ta průvodkyně taky byla jako ráda, jsme Češi. A ke konci, když už jsme se s ní loučili, tak říkala, já jsem tak toužila je do Prahy a třikrát jsem žádala váš konzulát o vízum a oni mi ho vždycky zamítli. A já jsem říkala, a vy jste nějak politicky angažovaná? Nebo... A ona říkala, ne, víte, ale já jsem byla zdravotní sestra u armády v Sýrii. Takže zřejmě kvůli téhle věci ona nesmí vidět Prahu. Ano. To je ubohé. Protože byla na té špatné straně. Ano, ale přitom to byla úžasná paní, která tam se ani normálně moc nefotí a ona nám všechno dovolila, protože viděla ten náš zájem o tu věc. Samozřejmě Marek Kobrtel, že voják, toho to fascinovalo úplně. Ten byl ve svém živlu, musím říct. Tak jenom zase. No. Zarazilo mě, že když jsem si četl seznam na internetu těch osobností, do které tu uvozovkách delegaci tvořili, tak jsem tam zaznamenal tři známá jména, aspoň pro mě. Ty, Pepik Skála a Marek Kobrtel. Ano. Jinak z těch známých osobností tam nebyl nikdo. No, tak ty ostatní lidi nejsou, ty podnikatele ani jménem jsem neznala. Pak tam byl jeden skvělý učitel, kolem 40, myslím z Ústí, tak s tím jsem hodně komunikovala, který tam byl s manželkou a byl tam výborný kameraman Radek Trávnický, který mu bylo už přes 70, starší pán, ale velice dobře fotil, ale on je ze staré školy, takže měl velkou kameru a měl stativ, který byl dřevěný, skládací, starý stativ. Já to znám. A já jsem ještě říkala, ten snad by měl jít do muzea. Jo? Jenomže s tím stativem byly furt problémy, protože to bylo nadměrné zavazadlo. Takže v letadle jsme ho měli na palubě, že? Protože nám ho neodbavili. A tak dále. V každém autobuse někdo musel kontrolovat. Takže s tím jsme si docela užili, s tím stativem. Ale Radek byl skvělej a ke konci už jsme si pak potykali, protože když skupina lidí je delší dobu spolu, tak se vytvoří vazby přátelské, takže pro mě to bylo hrozně zajímavé. A pak tam byl jeden nejmladší člen výpravy, měl necelých 20 let, měl narozeniny až po návratu a ten se jmenoval Leoš a byl to mladý komunista, od někač z Beskyt nebo z Valašska a to jsem teda viděla po dlouhé době vzdělaného mladého kluka, navíc uměl perfektně rusky. Takže já třeba, když jsem mluvila s nějakým starým námořníkem na pláži a některá slova jsem, tak on mi dělal překladatele úplně ležérně. A ten měl tak trefné poznámky, že jsem říkala panu Skálovi, tak tenhle chlapec, ten jednou povede vaši stranu, pokud ještě bude existovat. Tak se smál, ale jako povzbudilo mě to, že takhle chytrý kluk. No, v tom Sevastopolu jsme byli 4 dny, viděli jsme, kromě té balaklavy, která je kousek, že? Pak jsme ještě z té balaklavy se chtěli vykoupat, protože tam bylo chladno v tom muzeu ponorek, protože to bylo v té skále, tak jsme, ten autobusek nás vyvezl na takovou náhorní jako planinu v pohoří a ten řidič dál nemohl, protože tam už končila cesta sízná a říkal, to je kousek, to dojdete. No jenomže nám neřekl, že to bude spíš pro horolezce, takže a já navíc měla blbé boty, letní sandály a teď jsme šli a ta cestička najednou končila a pak už byly balvany, které jsme přelézali a pak za ohybem byly schůdky, které měly snad půl kilometru a šli dolů na tu pláž z toho skalního masivu a já mám závrať. Ale koho to zajímá? Takže já jsem šla po těch schůdkách, držela a byly starý a rozvrzaný a kamenný, dřevěný. Dřevěný a bylo mezi nima vidět dolů. Kam dopadnu, když spadnu. Jsem se snažila dívat tak jako vodorovně, držela jsem se toho zábradly a šla jsem fakt pomalu. A proti mně, oni byli třeba jenom metr široký. A proti mně běhaly ty ruský rodiny. Mnohý tatínkové měli děti na ramenou a já jsem najednou
pochopila, že ten jejich výraz, oni říkají ruský, že to není národnost, že to je povaha. Oni jsou prostě sportovci. Všichni. Oni běželi nahoru a já jsem jako teda to zvládla, tuhle stezku odvahy, protože to už bylo, pak už to šlo o národní hrdost, jo, jako přece. Navíc, no ale potom zase nahoru potom. No moment, to jsem řešila šlamonsky, tam jsem se koupala. Oni teda nemají pískový pláže, jenom výjimečně, když to navezou, ale ty oblázky jsou docela příjemný. To je na Jadranu hodně taky. Mně to nevadí, mně to nevadí. Ne, a nemusíš mít boty do vody, to zase není tak ostrý, nebo a bylo čiré to moře, bylo. Někomu připadalo studené, mně ne, a mně nevadí chladnější voda. Byly tam rybičky černý, ale čím víc se blížila chvíle, kdy jsme se měli začít vracet, tak tím víc jsem sbírala odvahu říct členům výpravy, nás tam, my jsme tam nebyli všichni, že zpátky pojedeme člunem. Nakonec jsem to řekla a všichni si oddechli, že to první řekla ta ženská. Takže i když asi na tom všichni mysleli stejně. Přesně. Takže jsme jeli člunem, no chvíli jsem měla pocit, jsme si moc nepomohli, protože ten kapitán, když zjistil jsme Češi, tak nám chtěl předvíst své moře. Takže to hnal přídí proti vlnám. Jo, takže chvilku jsem říkala, možná bych radši šla pěšky, ale pak zpomalil, ale jenom proto, že nám ukázal na skále takové místo, kde bylo červený triko viselo a on říkal, no před týdnem se tady zřítil kluk. Hledali ho potapěči dva dny. Vítr se do něj opřel. On byl až nahoře. No a Marek Obrtel, jsem netušila v tu samou chvíli, protože on se šel podívat na pevnost, byl taky nahoře. A pak po návratu jsem mu to v autobuse říkala a on říkal, no hele, tam je takovej vichr. Já, když jsem fotil, tak jsem si říkala, možná je to můj poslední záběr a spadnu. Takže no, nejsou tam takový ty zátarasy, že pozor, dál už nechoď. No, no. Každý má svůj rozum, tak ať si riskuje. No a já jsem se ptala, protože kdy si tam bývali za války, že cvičení delfíni i po válce, během studené války, jako průzkumníci a obranáři. Ano, psalo se tady o tom. No, no a oni říkali, já jsem říkala, ještě tady cvičíte ty delfíny a oni říkali, jo, jo, ale teď je učíme tančit válc. Máme tady ty delfinária v Sevastopolu a to je bezvadná atrakce. Takže delfíni tančejí válc. No a v tom Sevastopolu zrovna probíhal festival vojenský festival, jako historický. A byli tam jako lidi v uniformách různých armád i z druhé světové, takže s nima jsme se fotili a pak jsme jeli na rekonstrukci jedné bitvy z druhé světové války a to bylo zase rodiny s dětma na ramenou, se plahočili, my jsme jeli teda tím mikrobusem, protože jsme měli nějaké povolení, jsme mohli dojet až skoro na konec a oni šli pěšky. V tom prašném prostředí vedro a pak stáli jako diváci a tam byla ohražená taková plocha, kde probíhala ukázka bitvy, byly tam i sanitky a ranění a sestry zdravotní, letadla dvě, no bylo to fascinující a komentátor, opravdu stříleli teda slepejma, ale ten zvuk tam byl a ty rodiny s těma dětma, některé děti měly vojenské čepičky a mladí lidi, jo, a takhle trávili prostě letní odpoledne a já jsem si říkala opravdu, oni jsou jiní. A to je tím, že oni se furt museli bránit a měli tu možnost. Jako to kolektivní vědomí je tam pěstované, takže je to velký rozdíl, ale my jsme malý národ a máme zvláštní polohu, že ve středu Evropy na křižovatce vlivu, takže nemůžeme se srovnávat. Ale oni k nám jakoby zhlížej jako k takové kulturní baště. To jsem pochopila, když jsem si chvilku povídala s tou paní Galinou, protože já jsem chtěla vědět, kde bydlel Čechov, že? A ona mi ukazovala i to divadlo a když pochopila jsem spisovatelka, tak jsme si povídali a ona říká, ale česká literatura, Čapek a tohle, oni to znají. Oni to znají, no, samozřejmě. Ono, ten, ono v těch Rusů je tam i u těch mladých, kteří jsou řekl bych, vychovávání už tím, tou společností spíš tím západním stylem,
Tak přece jenom v nich je zakódovaný vlastenectví. Je. Já jsem to, Lenko, viděl, když jsem se koukala 9. května na přehlídku na Rudém náměstí. Já jsem se díval na celou tu přehlídku a bylo to teda nádherný. A na rozdíl ty naši. A co mě tam zarazilo? Tam bylo, jak jsi říkala, spousta malých dětí s těma jejich lodičkama, ano. Ale i mladý holky, který měli ty lodičky na hlavách, ano, jo, kluci. Takže oni i ti mladí jsou náleží s tou vlastí. Kolektivní vědomí. Proto se říká, že Rusko není možné porazit, protože ruský národ se bude do posledního, opravdu do posledního muže, do poslední kapky krve prát. A už se nedivím tomu učení, že Rusko války nezačíná, ale končí. Byli jsme taky v Chersonesu, což je vedle Sevastopolu, vlastně tam teprve vznikl ten Sevastopol později. A to bylo antické město, které založili řečtí osadníci, kteří pluli z nějakého ostrova a tam zakotvili a vybudovali tam si město teda, kde byl amfiteátr, a ty pozůstatky archeologové objevili mnohem později. A je to krásně vidět, jak šla ta doba a jak se měnila ta kultura. Zatímco ty Řekové měli to divadlo pro celodenní představení, že hráli třeba 3 hry za sebou, tak aby to zvládli, aby měli pohodlí u toho, tak leželi na těch stupních kamenných. Asi si tam nesli polštářky, víno, já si to úplně představovala. Občerstvení tam bylo. Občerstvení. Pak je splanírovali Římané. A Římané si tam udělali gladiátorský zápasy a u toho stáli nebo seděli, takže se jich tam vešlo 3x tolik. Takže ne 1000, ale 3000. Samozřejmě zničili jim všechno. A měli tam kasárna obrovský, kde měli mučírny, chodbu smrti. Už to najednou je ta vojenská základna. No a pak přišli Tataři, že? Tak to už pak nebylo nic. Ale mezi tím přišel Vladimír. A já jsem... A nebyl jsem to já. Ne, kníže Vladimír. A to jsem, já jsem o něm tolik neznala, člověk nezná tu ruskou historii, zná Karla Havlíčka Borovského, ale to je satyra, že? A ta průvodkyně, jak nám to vyprávěla, já jsem si to pak doplnila ještě doma, protože jsem o tom chtěla psát a chtěla jsem pochopit toho Vladimíra. Tak to byl zřejmě takovej frajer, s tom vlastně už začínající středověk, který jednak měl asi 100 nemanželských dětí a zajímavé je, že první syn byl s neznámou Češkou, který se pak stal slavným bojarem, že? Takže my máme už taky jako příbuzenectví. Pak měl s Polkama a různý. A když dozrál, tak se rozhodl, že se ožení, ale že to udělá z toho diplomatický tah. A dal zprávu byzantskému císaři, že si veme jeho dceru Anu byzantskou, a ten císař váhal, protože si říkal, tenhle to je děvka. No jednak a pohán. Pohán, a tak váhal. A tak Vladimír udělal ukázkovou věc a zmocnil se toho města Chersones, který se v té době jmenoval nějak jinak, a to tam byl akvadukt, ještě z té antiky. A on se dověděl od místních kolaborantů o tom akvaduktu a že jim přivádí vodu pitnou, a on ho prostě... A jinou, že tam nemají. Že tam nemají a on ho prostě prokopal, prostě jim utah kohoutky, ano. Řečeno dnešním jazykem, a oni se vzdali, jo. A on to obsadil a řekl, vida, jak já jsem vojevůdce, a ten císař řekl, dobrá, dám ti svou dceru, ale musíš se dát nejdřív pokřtít. A poslal biskupy, že? A tu dceru. Takže tam probíhal ten slavný křest, po kterém se z pohanské země stala svatá Rus. A to je fascinující příběh. A já jsem si říkala, kdybych jako měla před sebou ještě hodně let, tak bych z toho udělala román anebo film, protože to se tak nabízí. A tam prostě je to místo, kde byl pokřtěn, teď tam chodí ty poutníci a je tam jeden zvon s krásnou historií, ten je pozdější teda, a to byl zvon, který v době krymské války
ukuli z ukořistěných děl Turků. Jenomže pak vyhráli Francouzi a vzali jim ten zvon a zavěsili si ho jako kořist válečnou do Notre Dame. A plynuli léta a v roce 1913 nějaký francouzský velvyslanec, který byl hlavička otevřená v rámci přátelských vztahů dvou velmocí, vrátil, teda zařídil to tak, že slavně byl zvon vrácen. Tak oni vedle toho chrámu svatého Vladimíra na tom Chersonesu postavili zvonici, kam umístili tenhle zvon, jenomže přišla bolševická revoluce. A po ní... A ta nepřála? Nepřála pravoslaví a vůbec. Vůbec církví. Takže se rušily kláštery, ano. A zvony se rozstavovaly opět na nějaký kanóny. A tenhle ten slavný zvon, nevím, koho to napadlo, to musel být taky chytrý člověk, řekl, že vlastně tady je nebezpečný útes a ten zvon by mohl dělat signální mlhový zvon, jo, který bude zvonit, aby když jede loď, věděla, že tam nebezpečí, ano. Tak toho zachránilo a dodnes tam visí nad tím útesem. A stalo se z toho taková legenda, že kdo se dotkne toho srdce a cinkne, rozezvoní, tak se mu splní přání. A to přání ale nesmí být sobecké, jako třeba chci nové auto. Takže já jsem si přála... Dotkla Mám, Marek mě vyfotil, jak stojím úplně na špičkách, vyšponovaná a opravdu jsem se dotkla a cinklo to. Teda z toho srdce toho zvonu? Ano, takže moje přání, které se týká uzdravení jisté osoby, se určitě splní. A takových míst je na Krymu víc a všechny jsem využila, takže je to několikonásobně jako pojištěné, aby se mi to splnilo. No, dotyčná osoba si... už to ví a začíná se uzdravovat. No tak vidíš. Takže to funguje. Přeruším tok povídání, je to zajímavé, ale já se pamatuju ze školních let, že pro mě Krym, jako pro dítko socialismu tehdy, že já jsem začal chodit do školy v 54. 5. roce, tak když jsem potom byl větší, tak nám říkali o sovětském nádherném pionýrském táboře Artěk, tam jsem byl. Který je právě umístěn na Krymu. Ano. A teď jsem o něm nějak neslyšel nic. Tak o tom já mohu vyprávět. Tak povídej, co protože, jsi byl tam. Ano, my jsme jeli teda ze Sevastopolu potom do Jalty a Jalta už je, to je zvláštní, tam už je subtropické podnebí, jo? V Sevastopolu ne, ale v Jaltě jo. A proto v roce, tuším, 1925 sovětští lékaři určili toto místo, že tam bude ozdravný tábor pro sovětské děti. A vznikl Artěk. A ten Artěk funguje pořád. A my jsme tam byli na návštěvě, prošli jsme to, jinak tam dospělí, jsou tam vychovatelé, jsou tam, oni tam děti cvičí, personál, takže personál, tam je 100 zahradníků, to je v obrovské zahradě. Ale my jsme byli jakoby delegace, takže já jsem říkala, budu psát o tom, tak mě tam pustili a měli jsme průvodkyni. Tak funguje to tak, že v letní sezóně se tam rekreuje v turnusech po 3 týdnech, po každé 3500 dětí. Jeden turnus? A v zimě 2500. Takhle, abych tomu rozuměl. A posluchači, jeden to turnus nevím. Má 3000 dětí? 3500, oni říkají v létě, tak no. Nevím, jestli... To znamená, že tenhle za to léto... No, se tam a z toho 7% jsou inostranci, čili cizinci. A já jsem říkala, a Češi tady nejsou, že? A ona říkala, Češi tady jsou. A to mě ohromilo, tak jsem trvala na tom, že je chci vidět. Takže opravdu je našli, taková skupinka asi 7, byly tam i holky, ale spíš kluci, tak jsem s nima mluvila a ptala jsem se, jak se tam dostali a ten jeden kluk říkal, no my jsme prošli konkursem. A jsem říkala, jaký konkurs? No já jsem vyhrál v nějaké matematické olympiádě, prostě to dítě to má za zásluhu. A je konkurs a oni si vyberou. A je to tak, že celý ten pobyt platí ruská vláda, jenom dopravu platí rodiče. A rodiče nesmí do toho Artěku. Oni to dítě odevzdají a pak si pro něj přijdou. Takže 3 týdny, samozřejmě jsou tam, já nevím, od 10 nebo od 9, ale do 17. Takže mají různé skupiny. Podmínka ani není ruština.
Protože v každé skupině vždycky je někdo, kdo umí rusky. Oni vždycky udělají podle věku nějakou skupinu a podle zaměření, protože oni tam mají, hlavně je to orientované na sport, mají tam to moře, že? Takže se učí plachtit a veslovat, plávat, že? Různé hry. A pak tam mají asi 10 nebo 20 hřišť, kopaná, tenis, všechno možný. No jako jak se mezi sebou, když jsou rozdělení, jak se mezi sebou... Děti se domluví vždycky. Ale že se nespletou, že... Oni mají, každá skupina má jinak zabarvený třeba ty tepláky nebo ty košle, podle barvy. Jo, no. Jo. A mají tam i zimní halu, největší halu v Jaltě, protože je prosklená ze všech stran, takže pořád jsou jakoby v tom prostředí toho moře. Je to, mají tam ty rostliny, stromy od sekvojů až k borovicím, prostě všechno, olivy. Ani jsem je neznala, ty rostliny, protože oni to mají jako botanickou zahradu a já jsem z toho byla úplně oněmělá, protože jsem si říkala, národ, který investuje do dětí, a vlastně do těch talentovaných dětí myslí na svou budoucnost a je velkorysej, že nabízí i jiným národům spolupráci. Tam byli i nějaký Ukrajinci, musím říct. Dokonce. Ale byli tam i z Afriky, viděla jsem nějaký černoušky z Libie, prej. A tak z Kuby samozřejmě. No, kde kdo? Z celého světa. Ale vždycky jenom vzorek, prostě, protože hlavně je to pro ty ruské děti. No. A ta, já jsem se ptala, jak to fungovalo za války a ona mi říkala, no, když začali bombardovat Sevastopol, tak ředitelství tábora zařídilo evakuaci, ale 200 dětí se nemělo kam vrátit, protože jejich města už byla zabraná okupantem. Takže je přestěhovali nejdřív do Moskvy a pak do Stalingradu a pak si je rozebrali ty zaměstnanci, takže ty děti byly celou válku v jako u jiných lidí a ty rodiče to nevěděli, protože nevěděli, jak, nemohli jim předat zprávu, protože nevěděli, kde jsou ty rodiče. Pak je teda vrátili, ona říkala, no říkáme tomu nejdelší sezona Artěku. A to jsou, to by byl film, jo, to já ve všem vidím příběhy, že opravdu. No, pak jsme byli v Jaltě a tam jsme navštívili ten palác námi, kde byla uzavřena Jaltská dohoda. No, to na to jsem se taky chtěl zeptat. Livadejský palác a ten je nádherně udělaný, ta expozice, protože přijdeš dovnitř, do bílého salonku a tam sedí Stalin, Churchill a Roosevelt a povídají si, jak ten svět poválečný přebudujou. Jak si ho rozdělej. Jak, no, a teď tam mají ten popelník a tak, no, a vedle vám promítají dokumenty, jak přijíždí ta delegace, ty černobílé tehdy, mají tam repliky novin z té doby, opravdu je to perfektně udělané a teď všude jsou ty průvodkyně, salonek, kde, protože Roosevelt bydlel přímo v tom paláci, salonek, kde on přijal, nebo kde se domlouval se Stalinem, tajně, bez přítomnosti Churchilla, no, aby nevěděl, že se účastní války v Japonsku a slíbili si to, podali si ruce, nikdo se to nedověděl. Prostě tehdy nebyly drony, které by tam oknem lítly. No, takže tam jsme byli, to, ale v prvním patře je tam zase věnovaná expozice tomu poslednímu carovi Mikuláši II., který tam chodil, jezdil s tou rodinou, že on měl 4 dcery syna. A jsou tam ty fotky a to už bylo, to už mělo jiné zase jiné grády, protože samozřejmě víme, jak dopadl, a, ale je to tam, oni se nebojí tu, té historii se podívat do očí. Ale oni ji nekroutí. No říkám, rovně do očí. No pak jsme byli v dalších, no ale ta Jalta mě víc bavil ten Sevastopol, protože tam cítíš, že to je město ve střehu. Tam chodí mladý, to je plný námořníků, že tam je černomorská flotila, viděli jsme je, objížděli. A ty mladí kluci, ale i holky, tam mají cvičení, chodí tam po těch ulicích, že před tím památníkem padlých, tam mají ty slavnostní přehlídky a je to, já bych neřekla, že to je drezura, to je uchovávání národa v pohotovosti. To je něco jiného. To není žádná... Oni si to vybrali. Není to drill. Není to drill. Ano.
Je to příprava, je to výchova a oni mají krásné uniformy, jsou krásné ty holky, musím říct. Ty mladé holky jsou nádherné. No, nebudu pokračovat. Opravdu se mi moc líbily štíhloučké a takové odhodlané, ale přitom vlastně jemné velice. Ale musím říct, že Rusové jsou velmi galantní. Že kdykoliv jsem měla... Takže ta mýtu ještě nedorazila. Ne, vůbec. Já jsem měla problémy s kufrem, protože už při prvním přesedání se mi zlomily kolečka. V tom, já jsem si ho nedala v obali, to byla chyba. A když jsem ho se s tím hmoždila třeba z autobusu přesil, tak vždycky přišel někdo, já vám to vemu, paní. Jo, a oni říkají, že nám děvuško. Ano. Jako lidově. A k všem, v každém věku. Takže na pláži nějaký pan se mě ptal, co dělá Helenka Vondráčková. Já jsem starší člověk a já jsem mu říkala, že pořád je populárně, dostala státní vyznamená. A on, to si zaslouží děvuška. A tak s takovým jako nadšením. No, tak potom jsme z té Jalty v podstatě jeli, já jsem chtěla vidět ten Kerčský most a část výpravy taky, tak jsme se rozdělili a my jsme jeli teda mikrobusem k tomu mostu a teď jsem si chtěla užít ten most, jenomže my jsme jeli Mercedesem a ty řidiči byli dva, oni se střídali a oni už tam jeli po 10., po 20. A to je 4-proudovka, takže oni to projeli za 9 minut, těch 20 kiláků. No, viděla jsem, že ty vody toho Azovského moře mají trochu jinou barvu, no, ale to je všechno. Ale jako je to pěkný, je to elegantní, protože uprostřed je ten oblouk, aby mohly podjíždět ty lodě, takže to jde nahoru, ta Azovka, pak zase dolů. A vedle a už... A do zatáčky trochu. Ano, a vedle, jako had je to. Ano. A vedle už budovali ten železniční most a představ si, ještě tam pobíhali, že než jsem tu reportáž dopsala, a dopila poslední hrd koňaku, který jsem si koupila v Jaltě. Jaký byl? Je to pak řeknu. Tak mi volal pan Skála, říkal, Lenko, dneska přijel první zkušební vlak. To mě připadalo, jakože s tím časem se něco stalo. Já se tady hmoždím týden s nějakým textem a oni dodělají most a jedou vlakem už tam. Že oni dovedou, že jsou v tomhle překvapivý. Jako když to srovnáme s naší dálnicí, nebudou... Ano. Ten koňak. No, my jsme s Markem Obrtelem pořád hledali, protože jsme, tam je víno, se vyrábí, tam je, jmenuje se to Masandra, ty vinice. A krymské víno je známe. Ano, je výborné. A já jsem ho chtěla ochutnat, jenomže do té vinice, tam jsme se nedostali, protože jsme měli jiný program, tak jsem říkala, hele Marku, tady bude vinotéka, pojď, projdeme to město, nebudeme to kupovat zajíce v lahvi zavřenýho, musíme to ochutnat. A on je z Moravy, že my jsme oba, tak jsem říkala, to je správný názor. A našli jsme takovou vinotéku, kde byla starší dáma a tam bylo plno sudu a měli i koňak. A my jsme začali teda tím vínem a já jsem ochutnávala bílý, on taky. A když jsme došli asi k 15. vzorku, tak už jsme nevěděli ten první. Tak já jsem řekla, nezlobte se, můžeme ještě malinko ochut. A ona říkala, vy Češi máte tak rádi víno? A já jsem říkala, my jsme z Moravy. Tak jsem jí vysvětlila, ukázala, že to je trochu něco jiného. Nakonec jsme si každý koupili litr toho vína a já jsem pak začala ochutnávat ten koňak a koupila jsem si ještě litr koňaku, ale ona měla takové perfektní butylky z umělé hmoty, plastový teda, jo, ale tvrdší plast, takže jsem věděla, že to můžu dát do kufru a přivést domů. Jenomže při té zpáteční cestě, když jsme přijeli ten most, pak jsme dojeli do Krasnodaru a tam se zjistilo, že ty letenky do Prahy, do Moskvy a pak do Prahy, že jsou hodně drahý a že lepší je to jet až do Rostova. Jenomže ten náš mikrobus už odjel, my už jsme ho zaplatili a teď jsme stáli v noci v Krasnodaru u nádraží. A tak jsme si řekli, pojedeme nočním vlakem do Rostova, což jsou lůžkové vlaky. Jak je to daleko? 4 hodiny, myslím. Ale on nejede nejrychlejc, jo? Ale prostě nic rychlejšího nebylo. Sehnali jsme nakonec díky výřečnosti pana Skály, který umí rusky jak česky, tak nějak uhranul tu prodavačku, protože původně říkal, že to je obsazený. Pak našla v každém
kupé jedno místo. No a já jsem přišla do kupé, kde ruská rodina právě večeřela. Seděli na těch lůžkách, tak mě vstali, přivítali mě, řekli, že budu nahoře mít to lůžko. Teď já jsem říkala, ježišmarja, zase polezu někam nahoru. No a do toho jsem viděla, že ta holčička tam má šachy a dívala se na mě jako, že si pak zahrajem. A já jsem si říkala, tak tohle nedám. Tak jsem šla na chodbičku a hledala jsem někoho, kdo by za mě teda s tou školačkou vyhrál, aby ty barvy jsme obhajili. A mezi tím ten průvodčí pochopil, že jsme delegace, což jsme nebyli, jo, oficiálně, a že potřebujeme být spolu. Takže nás přesunul do jídelního vozu, který byl prázdný, protože všichni večeřili v těch kupé. A tam jsme si dali ten boršč a tam každý měl lavici pro sebe, tak jsme vybalili plážové osušky, tam jsme si ustlali. Ráno nás, jo, kuchařka si ustlala na podláze, na madračce, ráno jí zbudila, aby nám udělala kafe. A my jsme se ještě šli osprchovat, on nám počil svoji sprchu. No bylo to, jak ty lidi pochopí situaci, jo, a přitom on jede stovky kilometrů a je schopnej, ten vlak byl dlouhej, jo, mnoho lidí tam bylo, ale on pochopil, že zrovna tehle tak 7 lidí potřebuje nějakou pomoc, protože chtějí být spolu a nechtějí zaspat a musí vystoupit v Rostově. A v Rostově jsme vystoupili a zjistili jsme, že letiště je 60 kilometrů daleko. Tak jsme si vzali 2 taxiky. A tam jsem udělala nejkrásnější rozhovor, protože ten můj náš řidič byl Armén. A od toho jsem se dověděla spoustu věcí o Putinovi a o vnitřní politice. A to byl takovej ušle... Oni ty Arméni mají něco do sebe, jo? Na nich je vidět, že jim to pálí. A on jako říkal, že je hrdej na toho Putina a to, ale že vnitřní politiku on neovlivňuje, protože to dělá ta pátá kolona, ty liberálové, který jsou nalezlí ve vládě a vzájemně si jdou na ruku a všechna státní místa v bankách a tak si obsazují svýma lidma a že je velmi složité je vyhnat a že to bude trvat. Ale že on teda má daču u řeky, já jsem furt chtěla vidět ten Don, v noci jsem ho neviděla, pak jsem ho viděla na letišti z videa a je to nádherná řeka. No a tenhle Armén, když jsme se loučili, navíc za těch 60 kiláků si vzal v přepočtu 650 korun. To jde? To jde, to opravdu. To sakra jde, jo, nás tam bylo 4. No a tak jsem říkala, jestli se nebojí, že bude válka, on říkal, Rusko žádnou válku nechce a nezačne. No, jestli přijde, tak budeme bojovat, jako vždycky. A zase se ubráníme. My Rusové, jiný národ, řekl Armén. To jsem ocenila. A no a pak jsme přišli na letiště a tam jsem vyndala ten koňak z toho kufru, protože tu jednu půl litrovku a to jsme opravdu potřebovali, protože jsme se potřebovali pozbudit, protože jsme letěli nejdřív do Moskvy a pak ještě z Moskvy, ale naštěstí to bylo už přes Šeremetěvo, takže jsme měli transfer a ty kufry oni nám sami předali a my jsme jenom prošli to obrovský, že to Šeremetěvo, ale jsou tam ty jezdící chodníčky, takže Marek šel pěšky, protože on říkal, takhle pomalu se plouží, to já jsem ráda stála na tom chodí. Jsem si uvědomila, že cestujeme 26 hodin a už jsem byla trochu ospalá a v tom letadle, v obou letadlech nám dali jídlo, což bylo milý, protože v tom prvním to byla snídaně a v tom druhém to byl sandwich, ale i kafe a všechno, že akorát tam neměli teda pití, jako myslím alkohol. Oni, musím říct, že oni opravdu přešli, nebo snaží se přejít na víno a pivo. Ano. A já jsem po té naší demonstraci v tom Sevastopole jsem měla chuť si dát panáka, protože jsem měla pocit, že jsme udělali nějakou dobrou věc. Tak jsme šli do restaurace na pláži a já jsem řekla tomu vrchnímu, že bych chtěla dobrou ruskou vodku. A on říkal, kolik. A já jsem řekla, 150 gramů, což je deci a půl, což na dámu je hodně, ale já jsem si dala oběd, že? A on, jakože mi nerozumí, tak jsem mu to zopakovala a on to teda přinesl v takové lahvičce a skleničku a chodil mi dolívat a pořád se na mě koukal. Jestli nesi pod stolem. Jo, a já jsem si říkala, chlapče, jako tohle zvládnu přece, když k tomu mám výbornou polívku. Takže oni s tím tvrdým alkoholem jakoby přestali
ani v těch obchodech, jako oni opravdu přišli na to pivo. Ano. Teda český pivo je značka tam. I když třeba není český, tak je to teda logo. Jinak ale nedávno dočetla se mě ve zprávách, že podle statistik už Rusové přešli opravdu z té vodky tradiční na pivo hlavně. Ani ne tak na to víno, ale no, hlavně na tom pivo. Krymu roste. To no tak to je jasný. To je jako tam ho mají. Jako kdyby tady v Burgundsku lidi pili pivo, nepili víno. A co se týče těch žebráků, tak toho jsem, vyhlížela jsem žebráky. Hmm. Viděla jsem jednoho jediného a to byl ještě takový rekreační žebrák. My jsme jeli lodí k takovému zámečku na útesu, to se jmenuje Vlaštovčí hnízdo, je to známý velice taková novogotika a v přístavu jsou schody z toho nahoru a tam seděl na zíce žebrák, hladil kočku, tam je hodně koček na Krymu. A v druhé ruce měl halabala takovou kasičku, kde měl něco napsaný, jakože teda no, předpokládám, že nebyl z nějaký neziskovky, opravdu to byl spíš žebrák. Já, když jsem šla nahoru, tak jsem ho minula, když jsem šla dolů, tak jsem si opět vzpomněla, že mají zdražený koňak. Tu si stěžoval jeden důchod, že jim zdražili koňak, že všechno zlevnili, ale koňak nám zdražili. Tak jsem si říkala, tak tomuhle to taky asi vadí, tak jsem mu dala 30 rublů, ubohých 30 rublů. A on říkal hned, kolik máš dětí? Já jsem říkala 3. Za všechny 3 se teď pomodlím. Takže to byl spíš umělec, pouliční. Takže žebráci tam fakt nejsou. A je tam čisto. Na těch ulicích to jsem ocenila vlastně, protože když nevidíš Binec, tak si ani neuvědomuješ, že tam čisto. A pak jsem přijela do Prahy. A vlekla ten kufr s těma rozbitýma kolečkama po té pražské ulici a zjistila jsem, že u nás je špína. Ano. A to už nemluvím o tom vzduchu přímořském. To je jasný, tam ten vzduch musí být nádherný. Já jsem si dala třeba večer před spaním na balkoně jednu cigaretu. Já jsem vůbec neměla chuť kouřit. Zeptám se na poslední otázku před přestávkou. No. Byli jste tam 9 dní. 9 dní, ale to počítám i ten přejezd mostu Moskva. A tu noční cestu. Nám totiž končilo vízum ten den, kdy jsme opravdu přiletěli. Takže my jsme museli to řešit a ne třeba ještě přespat někde. Ale já jsem se chtěl zeptat. Setkala jsi se vůbec za celých těch 9 dní s jedním jediným případem předsudečné nenávisti? Abych řekl Hamáčkovým slovníkem. Ne, a já jsem se vlastně ani nesetkal. Tam jsme mluvili, já nevím, s 10 lidma, třeba delší hovor, jo, když jsme jeli na lodi třeba a tak. A já jsem se jich vždycky ptala, jestli jsou rádi, že teď patří k Ruské federaci, oněž když jsme si to odhlasovali. Tu jsme se měli nechat upálit, jako ty chudáci v Oděs. Oni mají jasný názor na tohle. A ty Tataři prej taky. S těma jsem teda osobně nemluvila, ale pan Skála tam byl snad po třetí nebo pošel, říkal, že s nima taky mluvil a že to je všeobecný názor. Ty lidi jsou spokojení. Jsou spokojení, to přece že se vrátili domů. Ano. Protože když chodíš po tom Krymu, víš, že patří k Rusku. Vždycky patří. No. A to je přesně ta sviňárna. A ten náš mainstream, kdybych šla, dcera říkala, měla jít do té televize, já jsem říkala, kdyby mě uřvali, kdyby mě nenechali takhle souvisle mluvit vůbec. A to by se rozpadlo na obranu a já nemám důvod se chodit někam bránit. Přesně já tak, chci vyprávět, co jsem viděla jako reporter, jako cestovatel. Ano, zážitky a ne, aby si byla napadaná, je to tak. Vážení přátelé, máme 20. hodinu. My si půjdeme s Lenkou trošku odpočinout, pustíme si pár písniček a já se omlouvám, já tady nemám žádnou ruskou písničku. Nevadí. Takže Pusgota třeba nebo God tady taky je, ale nebo já to tady už mám připravený, tak něco, tak to pustíme. Takže za 4 hodinky budete moct telefonovat, psát SMSky, Lenka vám ráda odpoví. Máme po přestávce, dozněli holky z naší školky a my se pouštíme do vašich SMSek. Můžete i volat, ale nevím, jestli se mi podaří zase rozeběhnout ten zatracený telefon. Tak,
Jdeme na první SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapele a vážená paní Procházková. Nádherné a zajímavé povídání. Moc bych se chtěla na Krym podívat. Zajímalo by mne, odkud konkrétně z Moravy paní Procházková pochází. Děkuji za odpověď, Zuzana z Pardubic. Tak, děkuji za otázku, paní Zuzano. Já jsem se narodila v Olomouci, kde jsem žila do 5 let, než jsem se přestěhovala za rodiči do Prahy, protože maminka byla učitelka, tatínek byl redaktor v té době, a takže mě vychovávala babička, které vděčím za svůj zájem o historii, protože vyprávěla velmi poutavě. No ale druhá babička bydlela v Ivančicích u Brna a odtud pocházel můj tatínek, takže některé prázdniny jsme trávili tam, takže znám jak Ivančice, tak Olomouc a samozřejmě tetu mám ve Znojmě, takže a strejdu jsem měla v Kroměříži, takže já znám celou Moravu. No. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, paní Lenko. Kdysi moje první otázka na vás byla největší vaše polistopadové zklamání. Změnilo se něco od té doby? Vaše nové poznatky? Třeba z toho momentálního teátru kolem pana Gota a paní Chramostové. Děkuji, Jana z Pardubic. Tak já přeskočím k té závěrečné otázce. Když jsem se dověděla o smrti pana Gota, já jsem zrovna byla na počítači, takže to na mě vyskočilo, ta informace, tak mě vyhrkly slzy a já jsem byla sama překvapena tou svojí reakcí, která byla mimoděčná. Nikoliv přes rozum, ale přes cit. Ano. A uvědomila jsem, a pak jsem o tom přemýšlela samozřejmě, a uvědomila jsem si, že my jsme ho brali jako něco samozřejmého, co je tady pořád vedle nás, co, když jsem se byla dítě, tak už tady byl, že jo, a stále tady byl. A najednou to něco, taková kotva, která ty lidi spojuje, odešla. Hmm. Ale ona neodešla, ona se uvolnila a teď je na nás. Jestli se té kotvy, řekněme, chytíme, protože vlastně Karel Gott vytvořil velkou rodinu, jako je rodina Svobodného rádia, tak je i rodina, která uznává nejenom dílo, ale i život a životní pouť Karla Gotta, což byl člověk, který vzešel jako z minimalistických poměrů, šo, jako z dělnického povolání a vypracoval se až k těm výšinám a přitom stále stál nohama na zemi. A ten národ to samozřejmě cítil, že to je jeden z nás, že to není nikdo, žádný, jak by se dneska řeklo, elitář. Elitář. Že on pořád věděl, o čem je ten život a o čem je ten jeho národ. Já jsem si ho velmi vážila, samozřejmě jsem na něj nemyslela denně, nepatřila jsem k jeho faninkám, ale teď, když umřel, tak mě strašně potěšilo, jak ty lidi reagují a jak si ho nedají vzít ani tu jeho památku nějak zamazat. Tak máme tady telefonát. Ano. Tak máme telefonát, pak dobře, se k tomu vrátíme. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Ano, slyšíme. Zdraví vás Milan z Petrohradu. Zdravíme, Milane. Zdravím paní Lenku i vás, pane Kapale, a děkuji moc za krásné vyprávění paní Lenky a tímto bych já chtěl paní Lenku nebo i vás pozvat do Petrohradu. Já bych vám připravil takový zážitky, že byste koukali. Shodou okolností jsem byl 2 měsíce na jihu, v Novorosijsku, a byl jsem taky na Krymu. A to by možná paní Lenku zajímalo. Představte si, že v Novorosijsku Moraváci tam založili v 18. století vinohradnictví. Pane kolego, já to vím, já jsem byla v Novorosijsku 2x za našima krajanama a vím, že tam mají Metodějku a Cyrilovku
a že starost... Hajdukovku. Ano, ano, takže já tam ty lidi znám, vždycky jsem tam měla pro ně nějaké čtení, vozila jsem jim filmy české, já to tam znám, ten kraj, je to krásné a opravdu ta česká a moravská stopa tam je do dneška, že jo, ty vinice, ale i pivovary tam zaklad. Já jsem s tou diasporou tam taky mluvil, to jsme možná mluvili se... Oni mě říkali o nějaký spisovatelce. Ale... Jo, je to možný. Já jsem o nich i psala, jo. Takže já věřím, že se tam ještě podívám, protože oni tam mají českou školu samozřejmě a některé ty talentované děti pak studují v Praze. A víte, že první gubernátor Novorosijska byl Čech a postavil tam nemocnici? A udělal kanalizaci a divadlo a postavil. Kanalizaci, no. Ano. Vím, vím. Já jsem, když jsem tam byla naposled, asi před 3 lety, tak mi jedna místní paní, ale Ruska, napsala básničku na moji počest a ta byla teda o Janu Husovi. A teď si nespomenu na ten poslední verš, ale bylo to něco o tom, jací jsme my Slované. A bylo to úžasně energické a tý paní bylo 85. Já bych jenom dodal, pane Milane. Je škoda, že jste nebyli, jak jste byli v Kerči, tam jsou krásné památky, já jsem taky nevěděl. Tam byly podívat antický, ještě výkopávky nový. No nebudu zdržovat. Já tam určitě pojedu ještě, takže to uvidím podrobnějc. A ještě mi neutíkejte, pane Milane, já vám jenom, jak jste zval nás do Petrohradu, tak já vzhledem ke svému zdravotnímu stavu už tam nepojedu. Ale mám určitý problémy s letadly. Ale Soňa tam chce jet příští rok, tak se určitě nějakým způsobem domluvíte, protože tam chtějí jet obě dvě naše dámy, pracovnice nebo Svobodného rádia, tedy Soňa Zikmundová s Ivetou Richtaříkovou. Takže... Výborně, přijeďte, zapište si můj telefon, co vám teď volám a rád vás uvidím, to bylo super. Takže super. Můžeme přijet 9. května a jít v nesmrtelném pluku. No. Výborně. Já bych vás chtěl pozvat ale jinam, třeba jestli jste byla na ostrově Valám. Byla jste tam někdy? Teď... Na Ladoze? Ne. Nebyla. No, tak to vám, já jsem tam byl rok, pracoval, tak to vám budu vyprávět, tam musíte jet. Najděte si Valám historii, tam je asi 15 chrámů, monastýrů. No vůbec, je to tady je vůbec všechno zajímavé. Já jenom, abych vás nezdržoval, když tak budeme ve spojení. Děkuju, pane Kapale, a si vám všechno nejlepší. Tam. Děkujeme. Naschledanou. Tak a my bychom se vrátili k té otázce. Co říkáš tomu teatru kolem Karla Gotta a úmrtí paní Chramostové? Tak je to osudové, že zemřeli takhle krátce po sobě, protože tím vzniklo takové jakoby náhled nebo zrcadlo, které ukáže, jak to je s tím skutečným smýšlením a s těma zásluhama. Já to nechci rozebírat. Paní Chramostovou jsem znala od dětství, protože její manžel, kameraman Standa Milota, dělal filmy mého táty. My jsme dokonce měli chalupy vedle sebe. Když jsem byla malá, vím, jaký měla těžký osud, protože zabila vlastního syna při dopravní nehodě v autě a ženě, které se stane tato hrozná věc, tak nad tou vždycky budu držet takovou jako ochranou ruku, nebo prostě chápu jí, ať už udělá v životě cokoliv, protože to je největší neštěstí v životě ženy. A je mi jedno, že byla v komunistické straně. Ostatně můj otec byl taky komunista, ale on byl srdcem komunista a proto umřel na smutek po té invazi. No, ale myslím, že paní Chramostová v posledních letech přestala, ale to je vlivem asi stáří, hodnotit tu realitu objektivně
a tudíž se stala snadnou kořistí těch sluníčkářů, takže já bych ji vůbec nesoudila. Svůj život prožila, dá se říct, zpřímeně. Ale to, co dal Karel Gott tomuhle národu, to je nesrovnatelné, protože on mu dal naději, vkus, noblesu a to vše formou, která byla pochopitelná každému, jak dělníkovi, tak inženýrovi. A to je neuvěřitelný talent a schopnost takhle psát jako, nebo zpívat. Pro umělce je to největší úkol oslovit většinu, protože každý má své publikum nebo své čtenáře a to si vybere a to by neměl zklamat. A Karel Gott si vybral většinu, kterou nesklamal. To je nádherné. Já jenom dodám, že jsem byl docela zaražen, že požadují sluníčkáři pohřeb se státními poctami paní Chrámostové. Mně osobně to nevadí, ale podívejme se, jak vypadá Bertramka. Ta už je neprůjezdná, co tam dost do dneška chodí, lidi dávají. A jestli pak u bydliště paní Chrámostové je něco podobného. Tady si vidím, koho národ miloval. Tak teď mu ještě další telefon a pak se vrátím ještě k jedné SMS-ce. Tak dobrý večer. Dobrý večer, pane kapelé, dobrý večer, paní Procházková. Zdravím vás, slyšíme se? Ano. Povídejte. No, tak já bych s paní Procházkou, já bych prostě rád s ní souhlasil. Faktem je, že já jsem tam byl taky a je pravda, že ten přístup obyvatelstva mladého je tam naprosto odlišný od našich, protože tam vlastně se svatby konají u památníků padlých. Ano. A to je jak v Moskvě, jak stejně ve Sverdlovsku, když jsem byl, tak já to jsem pamětník, dneska je to jiné město, takže jinak nejmenovaný teda, ale jinak kdekoliv v Mukačevu, kdekoliv, kde jsem byl, tak tam prostě se chodili všichni svatečani poklonit svým zachráncům. Je to tak. Na rozdíl od našich, který zachránce bourají. Víte, pane Vásové, ještě jedna malá připomínka, jestli dovolíte. V Rusku není dodnes téměř jediné rodiny, která by neměla mezi padlými velké vlastenecké války své příbuzné. A právě proto se svatebčaně na výraz úcty těm svým předkům chodí klanět i k těm památníkům. Takže to je velká motivace toto. Četste žaluji, nebo te dvoudílen, to je prostě spousta lidí, kteří mají ty, ale prostě ty potomci jsou vychováváni asi nějak jinak. Jsou, ano, máte pravdu, jsou no, jinak. Já nevím. A to ne, bez ohledu na to. Že že vychováváte lidi velice dobře, děti, a i vlastně vnuky a vnoučata, prostě vnoučata, ale prostě někde se to asi nedaří. Tak jo, pane Vásové, díky za připomínku. Je tady strašně moc otázek, aby se dostala na další. Děkujeme. Děkujeme. Tak Lenko, tady ještě dodatek toho, k tomu dnešnímu tématu, píše paní Jana, tohle s prominutím, pane kapele, má jít do éteru nejen u nás na Svobodném rádiu, a má to jít všude, ale a dotaz pro paní Lenku, jestli nezamýšlíš napsat o tom knihu jako cestopis. Takhle, já jsem o tom napsala dlouhou reportáž, která je na webu Nová republika, dá se to vyhledat, jsou tam i některé fotky, samozřejmě jsem tam mohla dát jenom část fotek a já vždycky jednou za rok nebo za rok a půl vydávám ty krátké texty, které jsem během té doby nashromáždí, takže určitě to bude v další sbírce. Teď chystám knížku z minulého roku a předminulého, ta se bude jmenovat My kacíři a měla by vyjít do Vánoc, takže doufám, že
to bude ještě k Vánocům, no, že budou mít dárky. Tak já do toho příležitosti stále můžete na našich stránkách objednávat knížku Lenky Procházkové, která tam je uvedená, stejně tak jako knížky ode mne, Osud legionáře a Ten klukovský svět. A když už se Lenka pochlubila, kromě těch cyklů, které dělám pravidelně a se dlouhá léta, tak už začínám připravovat další knížku, která se bude jmenovat Můj život s Betinkou. A Betinka je kdo? Betinka byla Jezevčík. A, Jezevčí tak to je, já jsem tušila, že to bude něco. Takže to počítám, že první díly začnou po Vánocích. No, tak to se těšíme. Tak. Jinak já ještě, ale to budu říkat i v sobotu na srazu, jsem namluvila pohádky pro děti. Ano. A Martin už je připravil do vysílání, takže tu další sobotu asi začneme. Bude to vysíláno, protože budeme mít, a to zase představíme na srazu, ale první díl by měl být od soboty za týden ve 6:45 a v neděli ve 6:45 a vždycky je to čtvrthodinová krátká nádherná pohádka. Takže jestli máte děti, vnuky, tak si myslím, že byste je na tyto časy sobota, neděle měli počítačům přivítat. Tak, další SMSka. Tak, telefon nejdřív. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím paní Procházkovou, telefonu Pavel Řezníček. Zdravíme. Dobrý den. Zdravíme, já jsem nechtěl úplně začátek pořadu, ale přesto to se zeptám, protože eventuálně někdy by tím směrem bych se chtěl vypravit, jestli paní Procházková tam měla s nějakou cestovní kanceláří nebo na plyn. A tím souvisí druhá část mýho dotazu, jsou tam nějaký cestovky, pakliže nejeli. Děkuji moc. Poslouchejte v rádiu odpověď, ano? Ano, děkuji. Nastranou. Tak žádná česká cestovka nedělá Krym, protože jsou ty sankce. Takže my jsme jeli na blind, dá se říct, ale samozřejmě to bylo předem připravené. Letěli jsme z Prahy přes Moskvu do Simferopolu, pak jsme cestovali těma mikrobusama a dá se říct, že ty letadla, tam je důležité, protože každý letiště má jiné ceny. Takže je dobré mít někoho, kdo se v tom vyzná a kdo to dovede porovnat a zajistit. Dá se ušetřit hodně na té dopravě a je dobré si to promyslet, je zbytečné vyhazovat peníze. Takže cesta tam letecká stála, řekněme, 11 tisíc nebo tak nějak rublů, děleno třeba 12 děleno třeba je 4, necelý 4 tisíce korun, jo, za dva lety, čili z Prahy do Moskvy, z Moskvy do Simferopolu. Ten první let trvá skoro 3 hodiny a ten druhý necelé 2 hodiny, takže to není drahý, bych řekla, v porovnání se světovýma cenama. A na Krymu je i místní doprava, jenomže my jsme se přesouvali i se zavazadlama, tak jsme nemohli cestovat běžnými trolejbusy a proto jsme si najímali ty mikrobusy, kde byla jednotná cena nějaká na den. A to jsme se vždycky složili, takže v těch 17 lidech to nebylo tak drahé. Je vždycky dobrý mít větší skupinu. Jinak ubytování seženete na každém rohu. Je tam hodně lidí, kteří si tímhle přivydělává, takže když jedete po silnici, tak tam jsou starý zaparkovaný auta, kde mají vyvěšenou ceduli, volejte to a to, ubytování se snídaní, 2 pokoje a takhle, anebo seděj na náměstí na lavičce a držej tenhle inzerát a vy se domluvíte a je to prostě levnější mnohem než v těch hotelích. Ty hotely mají teda evropskou úroveň, tudíž se to pohybuje téměř k evropským cenám. Ale jak říkám, dá se to pořídit mnohem levněji. Mezi náma byli podnikatelé, kteří chtěli jako elegantní ubytování, tak jsme se museli přizpůsobit. Já, když jsem byla na Kubě, tak jsem cestovala s tornou na zádech a přespávali jsme v soukromých domech, takže to bylo daleko takové jako civilnější, ale
tohle putování zase bylo perfektně připravené dopředu, i ty návštěvy těch různých paláců. My jsme kromě toho paláce Livadijského v té Jaltě byli ještě v dalším paláci a ten se jmenoval Kassandrijský a tam to bylo přestavěné Alexandrem III. Carem jako anglický lovecký zámeček. A on tam měl, je to teďko renovované jako výstava, a měl tam své portréty, řády a taky své citáty a ten tam měl nádherný citát, nebo zajímavý, ten jsem si zapamatovala. A ten zněl, Rusko nemá přátele, každý se děsí jeho velikosti. Říkal car Alexandr III., to byl otec Mikuláše II., ale ono je na tom hodně pravdy, ale to bylo v době ještě před vynálezem těch jaderných zbraní a tak dále. Situace se změnila mezi tím. Já si myslím, že právě Rusko musí být tak veliké, protože tam je rezervoár, největší rezervoár pitné vody, Bajkal, všechny ty řeky, ten Don široký, ta Volha, a že to Rusko jednou možná, to je taková moje prognóza, se stane takovou Noémovou archou. Takže oni mají nějaký karmický úkol. A to člověk, já jsem tam byla v posledních 10 letech 5krát, protože jsem chtěla se dopracovat k tomu odpuštění za ten rok 68, což se mi povedlo, protože nikdy neexistuje kolektivní vina. Nemůžeme nenávidět národ. Notabene národ, který si to velmi odpracoval. Vždyť co se stalo tomu Rusku, že? Ten rozpad Sovětského svazu, vždyť oni prožívali strašné období v těch 90. letech a zvedli se a dneska žijí ano skromně, protože oni jsou skromní lidé, ale už opět tam existuje ten národní nějaký úkol a jak říká Putin, naší ideologií dnes je vlastenectví a já týhle větě tak rozumím. Čím víc poznávám Rusko, tím víc chápám, že oni jsou na této větě vlastně založeni nebo fungují na této větě. Tak jsem se rozpovídala příliš. Tak jdeme k dalším otázkám. Dobrý večer, vážení, s velkým zájmem poslouchám velmi pěkné vyprávění o Krymu. A chtěl bych se zeptat, zda jste viděli velmi dobrý film z roku 2015 Bitva o Sevastopol podle skutečných událostí, věnovaný ostřelovačce Ludmile Pavličenkové a samozřejmě obránců města. A ta ostřelovačka Pavličenková byla i přítelkyní Eleanoru Rooseveltové. A pak, jestli zda, ještě jezdí naše trolejbusy na nejdelší lince na světě asi 80 km s nejvyšším převýšením z Jalty do Simferopolu. Děkuji, Jirka z Pardubic. Děkuji za tip. Ten film si vyhledám. Já rád, taky. Velmi ráda se ho pustím, i když nebude mít třeba české titulky, já už to nějak zvládnu. Ten trolejbus jsem viděla, ano. Viděli jsme ho. Ale nejeli jsme s ním, protože my jsme museli cestovat. A je tam ještě český? Ano. Je český? Funguje furt. Furt funguje. No. Tak to je výborný. No. Další dotaz, abychom podkročili od Báry. Tam jsou i tramvaje v Simferopolu český. Český ještě. No. No tak Rusko bylo, nebo Sovětský svaz tehdy. My jsme je dodávali. Bylo jeden z největších odběratelů našich výrobků, co se týče dopravy, tyhle ty elektrifikované. Ano. Bohužel po 90. roce jsme to všechno opustili. Odevzdali někomu jinému. Přesně, tak je to ohromná chyba. Tady další SMS-ka. Děkuji za krásné vyprávění o Krymu. Strávila jsem tam 2 krásné týdny roku 1989. Viděla jste v Sevastopolu panoramata bitev u Sevastopolu? Ráda bych se tam ještě podívala na Zlaté pobřeží, kde tenkrát mělo skvělý hotel ČKD. Máte představu, jak by to šlo? Děkuji, Bára. To panorama jsme neviděli, protože bylo zrovna pod lešením, ale byli jsme u muzea námořnického, kde jsou ty kotvy z těch potopených lodí, takže tohle jsme viděli, ale to panorama samozřejmě chci vidět příště. A čím to končilo? Jestli jsi viděla Zlaté pobřeží? Zlaté pobřeží, ano, ale tam jsme se nekoupali. My jsme se koupali
mezi Sevastopolem a Jaltou a pak v té balaklavě. Nebyl čas na to koupání tolik, jak bych si přála, ale říkala jsem si přece, nejsem žádný masňák, já jsem nepřijela se sem opalovat, jasný, ale poznávat. Jasný. A teď jsi tam na tom pobřeží, že když si v tom 89. roce mělo skvělý hotel firma ČKD, tak jestli tam ten hotel ještě je, ale už to asi nebude. My jsme jeli podél toho pobřeží na ten výlet k tomu Vlaštovčímu hnízdu a tam nám vyprávěli o těch jednotlivých budovách. Ale my jsme si taky povídali mezi sebou, takže jenom jsem zachytila, že tam je jedno sanatorium, který postavili česko-slovenští projektanti. A to bylo takový kulatý, vypadalo to jako marťanský, jako talíř. Létající, mělo takový muří nožky, bylo to betonové, kruhové a oni to považují za význačnou stavbu, takže o tom mluví. Tak a tady se Bára ptá, jak by šlo, aby se tam ještě podívala, jak to udělat? No, normálně sehnat si turistické vízum na určitou řadu dní, to se pak musí dodržet. Samozřejmě nemusíte vyjet ten den, ale musíte se vrátit nejpozději ten den a pak po vlastní, jako podle vlastně svého... Nežije. Vlastně nikdo vás nebude obtěžovat ani se ptát. Tak tady píše další dotaz. Ještě bych chtěl, tady první, pardon. Nedá se jet přes tu Ukrajinu, musíte letět. Ano, ano, nedá se jet přes Ukrajinu. Zdravím do studia. Rusko, Krym i cestu vlakem jsem absolvoval před 15 lety a musím potvrdit vše řečené. Zapnete federální program televize a první, co jsme viděli, byl pořad o Karlu Gottovi. Po jeho skončení večerníček, krteček. To už jsme se museli nahlad smát, tehdy tedy. Jo. Já i z Čechoslovakii. Tam funguje jako kouzelné heslo, jež nám všude otevíralo dveře. Lidé nás všude vnímali spíš jako bratry, než jako cizince. Zdraví Vicky. Je to zvláštní, ten vztah. To jako vidíte na každém kroku. Ale my jsme o tom hovořili ano, v té první části. Je to zvláštní. Ano. Tak další telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapala, paní Procházková, posluchač Pavel Valenta. Dobrý večer. Jak jste povídalo v předcházející hodině, tak ohledně té stravy a tak dále, tak já jsem měl takovou, o prázdninách byla moje přítelkyně se svým synem v Moskvě. A ona tam byla potom 60 kilometrů, já už teď nevím, jak se jmenuje ten výcvikový prostor, tam byla nějaká mezinárodní přehlídka zbraní a tohle co. A v tom výcvikovém prostoru tam byli a tam dostali jídlo, který, ona říká, to když jsem jedla, tak jsem si vzpomněla na svý dětství. Úplně přesně tak, jak jste to říkala vy, protože to je tak úplně přirozená, čistá strava, nebo ano, bych to řekl jinak líp. Co tam bylo, ona říkala, úplně čisto všude, žádní žebráci tam nebyli v Moskvě, to se tam potom bylo taky podívat a pak říkala, žádný semitrails, žádný ty pruhy tady, co třeba já chodím po Budějcích, tak všechno, prostě ráno, když se podívám na oblohu, to je prostě přešmouchovaný úplně strašně. Tam vůbec nic, takže jenom takhle a moc pěkně jako tu vzpomínku na to, co jste mi udělala, to jako děkuju za to. Jo a pak ještě říkala, oni tam mají ten gum, takovou tu prodejnu, ale říkala, tam je úplně všechno, jakoby to, ty potraviny, to je tady, co máme, ty Ečka a tak dále, je prostě úplně normálně, jako od maminky, jako když se řekne, no, tak to je úplně o ničem jiným. Prostě to čistý prostředí, sice teď relativně se nedá říct, že máme čistý prostředí na celý planetě, je to prostě nějak zanesený, ale
je to tam prostě znát. Ty lidi jsou jiný, nejsou tam potetovaný lidi ještě, to jako další poznatek. Potetovaný prostě to vůbec. To je prostě, to tam mají jakoby ten znak kriminálníka, ten, který je potetovaný. Hmm. Jo. Tak jenom takhle vzpomínám. Máte pravdu. Díky. Je pravda, že tam celou tu dobu ke konci, poslední den, když jsme projížděli, začalo pršet, ale celou dobu bylo teplé letní a modré nebe, akorát na té jedné pláži, když jsme se koupali, tak a já jsem si povídala s tím starým námořníkem, tak najednou přilétla stíhačka a Marek obrtel hned, jako to je Suchoj, a ten Leoš říkal, ano, a to je 57, a teď se dohadovali a sledovali, jaká je to stíhačka, a pak krásně tam dělala ty vývrtky a to prostě, a oni měli takovou vojenskou terminologii, říkali, no teď se nám pěkně ukázal a tohle, a já jsem viděla jenom něco lesklýho a oni pochopili jako podle sklonu křídel, co to je, a pak jsme jeli zpátky tím mikrobusem ještě s dalšíma a znova dva Suchoje si tam dělali prostě nad tím pobřežím asi trénink. A člověk měl takový jako pocit bezpečí vlastně. To jako taky říkala, ten pocit bezpečí, to oni si tam mohli procházet, jak chtěli, kdy chtěli, to už jako v té západní Evropě není možný. Bohužel ani u nás. No tak, ale jako je to, dá se, jo, ale jako v tom západě, to je ten no, tak tam už je to ztracený, to už jsme se o tom bavili moc krát. Jo, pane Pavle, díky, mějte se hezky, naschle. Tak já se vrátím ještě k tomu, co jsme tady hned řekl. Vicky nám poslal ještě druhou SMS-ku. Ještě bych chtěl dodat, že 21. a 22. srpna dávali tenkrát na federální televizi v hlavním večerním vysílacím čase dvoudílný dokument o pražském jaru napsaný Pražský i zlom. Velice objektivní, plný rozhovorů s pamětníky z Československa i se Sovětského svazu. Česká televize by se mohla učit. Mějte se hezky, píše Vicky. No, k tomu já můžu říct, že když bylo to kulaté výročí loni, tak za mnou přišly ruská televize a taky natočili se mnou jako rozhovor a pak přišli ještě redaktoři z nějakých novin, teď nevím, a to dali na webovky a byli u mě od rána do večera. Já jsem jim ukazovala fotky, protože mám archiv po tátovi, že literárky a tohle. A oni, měla jsem teda tam kamaráda, který překládal, jo, když jsem některý slovo, takže to bylo podrobný a pak já jsem to nehledala a oni mi pak říkali, že to bylo nádherně zpracovaný a že to mělo velkou návštěvnost, takže oni se snaží i ty mladí lidi objevovat tu pravdu o tom 68. a jsou vděční za to, když někdo jim bez hněvu a zaujetí to odvypráví a má k tomu i ty doklady. Objektivně. Objektivně. A je nutné komunikovat. Přece nebudeme pořád podléhat nějaké nenávisti, která je úplně zbytečná a navíc absolutně netaktická. Oni nás chtějí znesvářit. A my to musíme pochopit a bránit se tomu. Tak mám tady další. Dobrý večer, pane Kapel. Mimochodem naslouchám vašemu epickému seriálu o druhé světové válce. Je a jste úžasný. A krásný večer, paní Procházková. Paní Procházkovou poslouchat, tak to je pro mě jak procházka jarní zahradou. Píši ve spěchu. A pokud chci na Krym jako turista, co neumí rusky, mohu tedy a jak? Děkuji, ptá se Jiří Neuberg a píše PSC. Klidně bych jel příště s vámi, peníze nejsou problém. Dobře, poznamenám si číslo. Helejte, rusky nemusíte umět, pokud umíte anglicky, mladí umějí anglicky, a i když neumíte ani anglicky, jako německy to neskoušejte, to není dobrý jazyk na Krymu a vůbec v Rusku, ale oni, když Slovan se Slovanem se vždycky domluví, spousta slov je stejná, jde o to, jakým způsobem budete mluvit.
tam je třeba jenom jemný rozdíl, když se řekne národ, tak oni ti myslejí lidi, jako lid, jo, kdežto, když se řekne rodina, tak to je vlast. A když se řekne, nebo stát. Ano, ano, taky stát. Ano, a když se řekne rodina, tak je to vlast a rodina. Takže je to, jsou tam jemný odchylky. Jako rodina, jako u nás rodina, to je jako rod. Jako rod. Jo, jinak rodina klasicky, to je semja. Semja, ano. Takže jsou tam trošku rozdíly, ale rozumí se. To samý, a oni se velice snažejí. No. Ale Slovance vždycky, protože ty jazyky jsou příbuzný, tak si rozumí, tak se domluví. Já jsem po prvních třech dnech už mluvila rusky, už jsem se přestala stydět, protože oni chtějí rozumět. Já ti řeknu jeden takový, já tady mám flešku, kde je objektivní zhodnocení a historie Katyně. Je to ruský dokument, je to v ruštině. Já teď si to zpracovávám, chtěl bych o tom udělat pořad, a za chvilku, když poslouchám půl hodinky, tak najednou tak zjistím, rozumíš, že už mi to nevadí, že to je v ruštině, protože se to okamžitě vrátí zpátky. Ano. Takže nebo trénink. Pan Neuberg je mladý člověk, ty se ještě ruštinu naučili, ale určitě se tam dorozumí. Tak další SMSka, jen co se mi tady objeví. Dobrý večer, vážení. S velkým zájmem poslouchám velmi pěkné vyprávění o Krymu a chtěl bych se zeptat, zda jste viděli, je to všem čet, to už se tady o to. Jo, to jo, proto se mi objevilo, protože tam ještě dodatek. Jo. Později posím napsaný. Odkaz na film Bitva o Sevastopol s českým dubbingem. No. Vám a paní Lence posílám na váš mail s pozdravem Jirka Pardubice. Skvělý. Jirko, díky, já to Lence přepošlu. Já jsem velmi ráda podívám. A já se na to taky velmi rád podívám. A jinak mezi námi, vážení přátelé, i ty, Lenko, už jsme ho viděli asi dvakrát nebo třikrát. Úžasný film, kasovní trhák ve Spojených státech, ruský film, natáčený i v České republice v Terezíně a nahoře ve Slavkovském lese s názvem T-34. Úžasný film. Podle skutečné události. Je to opravdu skutečná událost a ta jména tak jsou skutečná. Protože ten příběh, samozřejmě tady je to trošičku řekl bych si idealizované ten příběh, ale ten příběh se takhle podobně nějak odehrál. Úžasný film. Dobře. Tak, máme telefonát tady. Tak, Pepo ze severu, já vás vítám. Ahoj, ahoj. Ahoj, Lenko, právě chci volat, zdravím rodinu Svobodného rádia, zdravím posluchače Svobodného rádia a právě já chci říct, že Lenko, hrozně si toho moc vážím, jako obyčejný člověk, že si můžeme tykat. To je pro mě vyznamenání jako řád bývýho lva od prezidenta. Ale opravdu, hrozně moc si vážím právě takových lidí, jako si ty. A chci poděkovat celému Svobodnému rádiu, že za krásný nepolitický večer, až na toho Karla, jo, tam už jsme trošku zacházeli zase do toho, krásně jsme z toho vypluli. Karel je Bůh, Karel zůstane v našich srdcích do konce života a přeju krásný večer a chci poděkovat za celou historku slovanského takového prožití toho zdravého lesu a stepí slovanského národa. Uvidíme se v sobotu. Ano. Tak se těším. Ale přijedu bohužel asi bez dětí, protože... Jo, tak já nebudu brát Izabelu. Máme takové školácké problémy, takže... Tak já ji nevemu, protože co by tam dělala. To jsem samozřejmě. No. Tak jo, tak ahoj zatím. Zatím a přeju krásnou dobrou noc a poslouchejte Svobodné rádio. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak to byl Pepa ze severu. On už volal jednou, ale hned ze začátku, když jsme si povídali, takže to nejde, tak tady jsem zapomněl jednu SMSku. Tady
Ne, ne, to není ona. To je jedno. Než to najdeš, tak já... Povídej. Já bych jenom ještě, jak jsme mluvili o těch filmech, ano, tak bych chtěla doporučit našim posluchačům a kamarádům ruský seriál televizní, který se jmenuje Spáči, Spiači. A já jsem to našla, on o tom mluvil Pjakin jednou, a já jsem to našla na internetu na hlavních zprávách, ale když si zadáte Spáči, seriál RU, jako ruskej, tak to najdete a je to, myslím, 8 dílů a velká část je dabovaná, ale otitulkovaná ve slovenštině. A ty poslední díly... O čem to je? Je to o spících agentech. Aha, proto Spáči. Ano, ano. A je to velice dobře udělaný. Já jsem to doporučovala i svým studentům na filmové akademii jako z řemeslného důvodu. Jo. Ale dějově je to fascinující a určitě to vychází ze skutečnosti, protože to se odehrává, já nevím, v 90. nebo už po přelomu tisíciletí, kdy se vyostřila politika a Američani začali probouzet své agenty v Rusku, kteří, to byli lidi, kteří se domnívali, že už mají klid. A najednou dostali heslo a museli se hlásit do služby. Protože kdyby ne, tak je po nich, nebo jejich děti. Nebo... Ano. A je to fascinující, samozřejmě je tam vidět i ta Moskva veliká a jako doporučuji, já jsem na to dívala s velkým zaujetím, akorát musím upozornit, myslím, že jeden ten díl má asi hodinu zhruba nebo 55 minut, že vás to tak zaujme, že je dobrý si to pouštět v sobotu, abyste to zvládli všechny díly, protože se nedovedete otrhnout, samozřejmě ne každej, ale já jsem takovej, jako když mě něco natchne, tak to chci celý. Já když mě začne bavit kniha, tak já ji nemůžu pustit a já ji přečtu přes noc. To je taková vášeň. No. Už jsem to našel tady. Jo. Ptá se posluchač Martin. Dobrý večer. Paní Lenko, z jiného tématu a na jiné téma. Jak to vypadá s Mariánským sloupem? Někde jsem četl, že se nechtějí zdát a chtějí ten Mariánský sloup mocí mermo postavit na Staroměstském náměstí. Nemáte nové informace? Martin se středních Čech. Tak zatím platí usnesení, myslím, z listopadu 2017, kde bylo rozhodnuto zastupitelstvo hlasováním, se rozhodlo, že tam nebude ten sloup a že se mají zrušit všechny přípravy a smlouvy. Takže oni trvají i toto nové zastupitelstvo, které v jiném složení, že obře byly volby, trvají na tomhle usnesení, takže zatím nehrozí nic, ale samozřejmě to je evergreen, takže za 2 roky nebo za 3 budou další volby a budeme bojovat dál. No. Já si myslím, ono něco jiného je nechat na místě Koněva. To je něco jiného. A druhá věc je, že byl zbořen památník habsburské nadvlády a církevní a že by se měl znova stavět, to znamená opravovat dějiny. Ano, ano. No. To by se... Takže takhle já to vnímám. Tady mám nepodepsanou SMS-ku. Pokud má smysl. No, smysl moc ne. Tak ne, tak protože, nic. To, takhle smysl, ale já to přečtu. Paní Procházková, Bílého lva Klausovi ano a nebo ne? Bojíte se to říct? Já teda tady tomu pisatel má spletené pojmy s dojmy. Prezident Miloš Zeman hovořil o tom, že příští rok udělí Karlu Gottovi in memoriam nejvyšší české vyznamenání řád Bílého lva. Ano. Ale zároveň hovořil o tom, že chce vyznamenat i ex-prezidenta Václava Klause, ale nikde nebylo řečeno, že to bude o ním nejvyšším řádem Bílého lva. Tak já nevím, možná, že to řekl, já jsem to ale nezaregistroval. Takže byla by si proto, aby se Václavu Klausovi dal řád Bílého lva, anebo ne? Ne. Já taky ne. Nebyla a já se za to nestydím, já
Je to, není to člověk, který by se příliš zasloužil o stát, tak nevím, proč by měl... On se zasloužil o rozbití státu. No, tak přesně. A nejenom o rozbití státu Československa. Takhle, dneska ale... jeho názory zní rozumně, ale on nemůže se rehabilitovat v mých očích za to, jak se choval v 90. letech. Přesně tak. A ani za tu amnestii všeobecnou no. pro ty svý kámoše. Takže... Chápu, že pan prezident Zeman k němu má nějaký vztah, že oni byli trochu souputníci, takže on má k tomu nějaké své důvody, ale já je nemusím sdílet. Já taky ne. Tak. A navíc já, abych se ti přiznal, tak já jsem velice opatrný na vše, co je spojené se jménem Václav Klaus, protože si pamatuju na to, jak se rza teď divoké privatizace rozkradly 2 biliony, někteří dokonce říkají až 3 no. biliony korun státu. A tam pod tím je podepsán mimo jiné i Václav Klaus starší. A z tohoto důvodu nevěřím ani jeho synovi Václavu Klausovi mladšímu. A navíc máme důkazy o tom, že on jinak píše, jinak hovoří. Mladej. A jinak potom naprosto opačně hlasuje. Už jsem o tom několikrát takhle já říkal. Myslím, že ta Trikolora nebude mít tak velký úspěch, jak oni předpokládali. Já si to myslím taky, protože to je jenom hysterie, jako pamatuješ no, na ne, ale oni nechtějí vystoupit s NATO. Nechtějí referendum. Tak kdo, jaký vlastenec je může nechtějí volit? Nechtějí přímou volbu no, prezidenta. Tak jako, co, jaká demokracie? O čem to je? No. Já ti to řeknu, o čem to je. Je to renovace ODS z počátku své existence. Mm. To, oni chtějí udělat restart tou Trikolorou. O ničem jiném to není. Jediný rozdíl tam je, že se jim nelíbí současná Evropská unie, ale jsou proti odchodu. No, tak. Takže o čem to je ta strana? No, to je takový lízání med přes sklo. To nemá no. cenu. Takže to byl poslední otázka, vážení přátelé. Já jsem... Uteklo to, jako vždycky. Ale to nejsi jenom ty, to říká každý, že to uteče. No. Takže Helenko, mám prvá to hodně, já ti děkuju, že jsi si udělala na nás čas. Já děkuju za pozvání a těším se na to setkání v sobotu. Já jsem přesvědčen, že tam bude hodně lidí, taky se všichni těšíme a já tentokrát, na rozdíl od minulého setkání v květnu, jsem odmítl dělat taxíkáře ano. a budu tam opravdu na 11. hodinu, abych si v klidu mohl s těmi lidmi popovídat. Přesně. Protože oni na to čekali a já jsem byl někde kvůli nějakému taxikáři, no, takže to jako nehodlám. Tak to je úplně všechno. A je mi líto, že nemůžu přivést novou knihu, která ještě není. Ale vemu ještě, co ty zbývá starší. Beránek a třeba Beránka někdo to někomu dá k Vánoc. Protože kdo Beránka nečet, tak by si ho měl přečíst, to je úžasná kniha. Teď se překládá do ruštiny, dobrá zpráva. No, i když nevím, jestli tam bude mít úspěch, proto... takhle, role Jana Křtitele je tam vyzdvižena a Pravo si hodně zakládá, tak možná budou mít pochopení, i když jinak, nevím. No, ale oni... třeba to vzbudí debatu. Ano, ale oni, jak já mám informace z Byzantského patriarchátu, tak ty církevní kruhy moc nejsou rády, že tam propisuješ Ježíše Krista jako člověka s lidskými vlastnostmi. No tak rádi nemusí být, ale já to nepíšu pro církevní kruhy, ale pro širokou obec. Přesně tak. Je to úžasná kniha, mě se líbila. Děkuju. Takže to vážně, přátelé, bylo všechno. Já vám přeji, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí. A jen si ještě jednou děkuji a jenom připomínám, že zítra od 20. hodiny tady budeme mít Tomia Okamoru. Takže to je od nás vše a dobrou noc. Dobrou noc.